oči pokázali, že to je hezky to napojujete, takže pan Vala zde má petiční stánek Hnutí za přímou demokracii. Včera jste slyšeli jeho přednášku, jak to bude vypadat po kapitalismu, kterou jsme celou natočili. Večer budete mít, ne, už je na internetu, ano, takže na www.sk.de.cz na skutečné demokracii už máte celou přednášku pana profesora Valacha. Na NVOO. A NVOO, jasný, tohleto A. A www.ersblog.cz, to tam máme. Tak. Takže teďka se jdeme podívat sem. Jdem se pozdravit. Když regionální ČMKOS zde řeklo, že dělá svoji demonstraci a že o tom informují pana Zavadila a pro Altu, že to posílají ze zdvořilosti. Aha. Což nám ze čtvrtého odboje bylo řečeno, že prakticky jsou pro tu alternativu, že s politickýma stranama už ani krok. Jo? Aha. Takže teďka. To znamená, celou jejich demonstraci si nahrajem a potom to pustíme občanům České republiky na internetu, aby jsme viděli, jak se postavili Teplice k tomu, jestli dál budeme pokračovat s politickými stranami, anebo jestli se budeme řídit přímou demokracií. Tak jako to chce čtvrtý odboj a ty, co podali trestní oznámení na prezidenta, vládu a politické strany za to, že nám ruší naše práva, čímž naplní skutkovou podstatu zločinu proti lidskosti, důstojnosti a svobodám občanů České republiky. A jsou v tom namontovaný i naše média, protože ty z ústavy nám neříkají pravdu v té televizi, veřejnoprávní ani v rozhlase, spíš o nás mlčí, jo? A ještě, když tam něco dají, tak to cenzurují, protože nás úplně opomíjejí. No, teď uvidíme, jak to tady bude probíhat. Jsme na ty, který se honosí tím, že mluví za národ, ale chtějí s politickýma stranama, to jako je vada na kráse. Takže počkáme, co se tady dozvíme. Ještě bychom tady potřebovali sehnat organizátora, jestli budeme moct tady na té tribuně promluvit, protože tam, kde se objeví pro alt nebo ne základnám, tak tam nás nikdy na tribunu nepustili. I odbory 21. nás občany, které my zastupujeme, máme od nich mandát, aby jsme podali ty trestní oznámení o těch zločinech, tak ani nás tam na Václaváku nepustili. I když jsem je žádal, jako, že tam jdu za občany České republiky, tak mě po zádech za nohy odtáhli jako sáňky od té tribuny. No to, abyste jako byli v obraze. Co nám teda ty odbory jako deklarují v té televizi a pak jejich činy jsou asi takový, že občana nepustí na tribunu, aby jim mohl říci, co si o nich myslí. A to jsme my, kteří jsme teda podali to trestní oznámení o těch zločinech našeho prezidenta, vlády, politických stran a těch dalších vedoucích, těch pracovníků České národní banky, že nás připravili o zlatý poklad. A to jsme předali už 26. 24. nejvyššímu státnímu zástupci v Brně. A on nám teďka odpověděl, co s tím dělal a co se s tím bude dělat dál. Takže ten originál to máme tady, ale už jsme to všechno vyvěsili na našich stránkách. Domluvit to musíte s organizátorama. Ano, jestli bychom potom na té vaší tribuně mohli pro ty, co se tady sejdou, říci něco jako za občany České republiky. Tak jak je máte označení páskama? My je podporujeme v té aktivitě, ale organizátor tentokrát v odbore nejsou. Je dobře, že občanská společnost se postavila na nohy a dokáže protestovat. Oni ani v Praze říkají odbory, že nejsou organizátory. Tak, oni je podporují finančně. U některých akcí jsou odbory organizátory, to bude zrovna teďka ten pochod, že jo, to zjišťují, ale třeba Václavák měli zamluvený
jiný lidi a my jsme podpostr. Dobře, pánové. Počkejte, já jsem ten, kdo je v přímém kontaktu s panem Zavadilem, s panem Středulou a s těma organizátorama a my jako chlapi jsme se na něčem domluvili. Já teda tady z mandátu občanů České republiky je zastupuji a podávám i z jejich mandátu to trestní oznámení o zločinech proti lidskosti, důstojnosti a svobodám občanů České republiky. Takže my jsme to poslali nejen nejvyššímu státnímu zástupci, ale poslali jsme to i do Evropského sekretariátu Barrosovi, aby nás v tomto podpořil a aby viděl, co se tady v té zemi děje. A potom jsme to předali Ombudsmanovi, že ten sedí tady je, v Praze. Já, pane Svoboda, tady je žádost ze strany pánů, zda budou moc taky vystoupit, tak je odkazem na vás jako na organizátory. Teď jsme se o tom bavili a jednoznačně bylo řečeno, že ne. My máme tady s tím problém, protože vlastně čtvrtý odboj je pan Ponert. Ne, čtvrtý odboj je Judr Josef Hrl, já jsem jeho zakladatel. A víte, co to je čtvrtý? Ano, protože chce jít v té myšlenkový... Ale on je první z těch, který odmítá spolupráci. Jakou spolupráci? Je to na čemkoliv spolupracovat. Jo? Spolupracovat na nějakých procesních shromážděních, na nějakých společných věcech, na společnou cestu. On je první z těch, který nechci, tady to dělá. A proč se obracíte na pana Ponirta? Proč se můžu na to vstoupit. Vy jste mi říkal, že jsme vás zvali. Kdo vás zval konkrétně? No, dostali jsme od koho? Na internetu. Od koho? Museli jsme to dostat od vás. Ne, ode mě určitě ne. A od naší mluvčí taky ne. Tak jsem to dostal přes hnutí za přímou demokracii od pana profesora Valacha, s kterým jsme včera měli přednášku na Klárově. Karel Černík v tom nehraje nějakou roli? Černý? Karel Černík. Nevím. Neznáte. Nevím. Prostě tam bylo napsáno, že ten, co tam je, teď zrovna stanuje dole. Kameláde. Prý má nějakou okupy tady. Jo, kameláde. Jo, ano, okupaj, to je hnutí celosvětový, který je i v Praze, nebo ono je ve více městech. Jasně, ale on se to snažil udělat. Jelikož jsou to občané České republiky a ty ústavní práva jsou rušena, mařena i jim, tak my bojujeme za to, aby jsme si jako občané uhájili své ústavní práva. Jasně. Jestli víte, co to je ústava. Tak to je pro nás to nejdůležitější v této republice, protože ústava se musí dodržovat. A to i prezidentem. Zavolil jsem Frantu Vláska, když je ho zopadl. A vládama a politickýma stranama. Ano, jasně. No tak proto jsme tady my, aby jsme vám řekli stanovisko občanů České republiky. Ne to, co vám říkají politické strany. Protože, no... No, ale oni nás nepustí. Jelikož jste ale 23 let to zanedbávali, tak jsme to za vás museli říct my, občané České republiky. My si totiž své ústavní práva pošlapávat nenecháme. Akor takovejma, který páchají velezradu a vlastizradu. No jasný, no. Jasný. A půjdem na kameru. To je správně, protože občané si svoje ústavní práva musí bránit. Protože za nás to nikdo neudělá. Proto jsem jedu z Děčína, jenom kvůli tomu, aby... Tak já ne. Takže tady vám představuji občana, který je ochoten bojovat za svý ústavní práva. A proto my tady jsme. Proč jsem tady jinak? My už jsme s občanem mluvili, občan je sympatický. Tak. Právně. Hele. Proto aby měl ozvučení nějaký kvalitní, jo? Jinak by se na ně vykašlal asi, ale on potřebuje prostě nějaký, jo, on to nemůže financovat ze svýho právě. No, říkej to veřejně, když tě bude poslouchat, ty vole. My to ozvučení umíme, my umíme si ozvučit Václavák, my tady, co s váma mluvíme, ale my si to všechno natáčíme. Tady to prostě asi zřejmě nefunguje. A jde to do zahraničí. Je to pořádku. Všechno, co jsme... Ale tam je třeba zmínka o Evropské unii, já říkám, to jsou tam takový voli, že nevědí, jak se to děje u nás, co se uděje u nás v České republice. Oni na to koukají a v tichosti nechají rozkrádat evropské peníze. No a my jsme nikdo to Barrosovi, nekritizuje, poslali, nikdo nikoho nechce zavřít. Posílal Barrosovi dopis, aby nás podpořili v této akci. Vemte si europoslance Kohlíčka,
No. A jde do prdele, vemte si tátu pracujících, Falbra. Tadyhle přišel nějaký ten odborák. Falbra, táta pracujících, ticho po pěšině. A jde do prdele, herci, zpěváci, fotbalisti, všichni jdou do prdele. No. To je ostuda národa normálně. Jenomže herci, sportovci a tyhle ostatní jsou vlastně, aby udělali tu stěnu, jestliže, aby se za nima mohla dělat jestliže, taková. Jestliže budu vlastenec, no. Tak budu myslet se všema lidma, no. Hele, vy se máte špatně a no. Budu proti kritizovat vládu. No, a ne se schovávat tady za penízky, no. Já mám nahrabáno, vy mě vlište prdele, jako to dělají ty politici nahoře. Ale dej to tak no, tak jdou do prdele, no. Šaškové. No. Josef? Já jsem navrhoval přihlasované o, to o r, l, takový český jméno mám. A čte se to? A jak se to čte? Já bych předně chtěla poděkovat organizátorům, kteří tuhle tu akci zorganizovali a tím ukázali, že jim není lhostejná situace, která je v České republice a že jim není lhostejný jejich vlastní život. Chtěla bych poděkovat i vám, že jste sem přišli a projevili tak podporu této demonstraci, podporu občanů, kteří jsou nespokojení a kteří s tím chtějí něco dělat a nechtějí tak slepě přihlížet a nechat si líbit reformy, které vláda připravuje a připravila, které už jsou rozjeté a proti kterým se jen těžko bude bojovat, když lidi nebudou jednotní. Chtěla bych zmínit, že například reforma zdravotnictví, kde si platíme za zdraví, které nám bylo dáno do vínku a které bohužel nikdo z nás moc ani ovlivnit nemůže, je něco hrozného a já jsem proti tomu, aby se platilo za zdraví jako takové, aby se platily poplatky u lékaře, protože lékařství a vlastně složení Hippokratovy přísahy, kde přísahají zdravotníci, že budou pomáhat lidem jak chudým, tak bohatým bez nějakého zisku. Tohle to jde vyloženě proti nim. A druhá věc, reforma školství, kde si platí, kde se vlastně nastavuje systém, že Takže teď jsme se přišli podívat, co tady regionální ČMKOS pro ty občany připravila. Takže oni tady říkají ty své poznatky a co se tady děje. A my jsme z Prahy přijeli z toho čtvrtého odboje podpořit a přečteme tady těm občanům to, že už bylo 26.4. předáno trestní oznámení od občanů. Jo. Dostali jsme mandát od občanů na Václavském náměstí 21.4. Aby jsme toto oznámení, když jsme ho správníky připravili, tak jsme se zeptali občanů na Václaváku a že jich tam bylo asi 120 tisíc. Souhlasíte s tím, aby jsme to poslali, anebo si s tím máme, víte co? Oni říkali, víte co, pošlete to. Tak jsme z toho důvodu zašli na nejvyššího státního zástupce 26. A podali jsme mu to trestní oznámení za ty zločiny, protože nám občanům jsou tady upírána, mařena a znemožňována ústavní práva, což si nesmí v této republice nikdo dovolit, ani prezident. Tak jsme vypracovali teda tuto žalobu, poslali jsme ji tam, zápětí jsme to poslali na sekretariát Evropské unie, prezidentu José Manuelu Barrosovi, aby nám v této věci byl nápomocen, protože tyto demokratické práva se musí dodržovat v celé Evropské unii, nejenom v naší ústavě. Jasný. Takže to jsme tam všechno to.
potom jsme to druhý den přivezli do Prahy, předali jsme to paní Němcové v poslanecké sněmovně, aby vám to všem poslancům rozdala ještě před tím hlasováním o důvěře vládě. Myslím si, že se to asi nenaplnilo. Jo, vy jste ale ze Senátu. Do Senátu jsme ani nešli, protože jsme si říkali, oni si to mezi sebou řeknou. Tak to bylo 27. Taky jsme to podali u nejvyššího veřejného ochránce, ombudsmana. Ombudsmana, ten to dostal. Pak to dostala Česká televize, protože ta je ze zákona z ústavy povinná naše občany informovat o takto důležitých věcech, jako je to, že se občané České republiky pustili do odporu proti tomu, kdo jim znemožňují ústavní práva. A my to právo odporu z ústavy máme a my jsme tady za lidi, kteří podle ústavy mají mít všechnu moc a vládu ve svých rukou. Ale tady dobrý, tady vás nikdo ne. Ne, my to všechno nahráváme, že tohle to jde do světa. A všechno... Ne, ale že tady nikdo vám určitě neubližuje. Tady ne, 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 ne. Tady nám dali místo tady na té tribuně, aby jsme to těm lidem jako prohlásili. Takže tady vám chceme jenom říct, že my občané České republiky už nebudeme trpět, aby nám někdo ústavní práva rušil. My si je vememe zpátky i s tou mocí a vládou. Což nám teda ústava říká, že moc a vládu má mít lid. A to jsme my, a ne politické strany. Proto jsme se s váma rozkamarádili a prostě budeme pokračovat podle ústavy České republiky. A chceme, aby k tomu byla nám pomocná Evropská unie a všechny ty instituce, protože my se s váma prát nebudeme. Tady nečekejte nikdo, že bude nějaký násilí. Jediný násilí teďka po oznámení těch trestných činů bude tady dělat policie, státní zástupci a soudy, protože ty jsou ze zákona k tomu určeny. Tak jestliže násilí bude, tak jedině ze strany těchto třech institucí. A jsou za to dobře placeni a 23 let jim to nevadilo, že vlastní zradu tady páchá Václav Klaus, že rozdělil republiku a že velkou privatizací nás, občany této republiky, připravil o všechno bohatství a dal to do ruky Bakalovi, Babišovi, Komárkovi a já nevím, Koláčkovi, Mesům, Čuzům, Čezům a já nevím, GNT, Pentám, PPFC, Kubátovi, no, Hrdličkovi, no vidíte to další občané, a další, a jo? Proč jste to jim to neřekli, no. To jste čekali na mě, až tady zařídím čtvrtý odboj, a za vás žalovat tyto ústavní ty, vy to všichni víte, akorát, že se bojíte jim to říct, takže teď jsou obžalováni, tak si počkejme, jak policie, státní zástupci a soudy začnou konat. A když nebudou konat, tak podle ústavy jsou ty samí zločinci jako ty, proti kterým jsme to oznámení dali, protože to je za to jejich nekonání. Řekněte mi, že nejvyšší státní zástupce 23 let neví o tom, že páchá vlastizradu Václav Klaus, že rozdělil republiku, anebo že okrad všechny občany o všechen majetek jejich privatizací. Kluci, já vím, že to bude večer na YouTube, že to bude vědět celý svět. A nebudou to vědět jenom naši občané, protože naše televize a náš rozhlas mezi ty zločince patří taky. My jsme je tam obžalovali. Česká národní banka, že nechala rozkrást zlatý poklad. Biska, že spolupracuje s politickými stranami, místo aby nás chránila. Národní bezpečnostní úřad, všechny ty papaláši těch vysokých funkcí. No už jsem zase rozčílený, nechte, ať mi nestoupne tlak. Ne, já vám to řeknu tadyhle z tribuny. Z tribuny a ty podpisové listy tady pro vás mám, občané, abyste mohli. Řekněte to i ze zhora, protože skutečně ano. Je i vidět i u televizí, komu ta televize patří, jak šikovně se ano. Informuje a šikovně se mlčí. Takže vás můžeme informovat. Úplně přesně je to takhle. A nadávalo se na minulý režim, například, že byla cenzura a jí se vyčítalo, tohle není cenzura. To je tak ono se tomu jenom říká jinak. Dřív se zlodějně říkala zlodějna, teď se tomu říká privatizace. Protože v téhle republice se může krást. Je nevýhodná pro každého slušného člověka opravdu, protože tomu zbyla akorát jenom práce a ještě málo kdy a jestli má, musí se o ní bát. Všichni lidi, proto je tady i tak málo lidí, protože se všichni bojí. Oni se bojí jak dřív, což je teda ale katastrofa, protože jsme čekali svobodu. My se bojí víc. A to jsme se pěkně napálili. Jestli tohle je demokracie, to, co existuje v téhle republice, tak já ji nechci. Protože demokracie
je. A to je důležitější. Takže pánové, tohle není demokracie, tohle to je cochcárna, protože demokracie je jedině tam, kde si vládne lid. Jo? A tam je vidět dokonce. A nebo většina, nazvu to většinou. A řekněte mi, v kterém státě na světě je více těch kapitalistů, nežli těch, co jsou vykořisťovaný. No nikde. A jestliže demokracie má být vůle většiny, tak většina jsou ty vykořisťovaný. A dokud nebudou mít moc a vládu ve svých rukou, takže nikde demokracie neexistuje. Ať je zloděj nebo ne, ale každý zloděj stejně. Ale to se musí řídit všechno. Ano, co se hodí do krámu. Takže pane Kubera, to se mám musel říct, že jsem právník a vystudoval jsem práva na 40 letech. Abyste viděl, co jsem dělal, tak já jsem vychovával a cvičil urnu. To je útvar rychlého nasazení. A měl jsem tam 4 jednotky. A ta jedna jednotka vždycky z těch 4 byla půl roku v Afghánistánu. A dělali tam tu samou službu, co tam teďka dělá naše armáda za 60 miliard. Já jsem jmenuji Josef Hera a sloužil jsem na 14. správě a chránil jsem tento stát před terorismem, drogama. Hledal jsem po čechovický poklad, kde nám Američani odvezli všechnu dokumentaci k atomové bombě a celý archiv, který tam mělo gestapo o těch našich kolaborantech, jako je Havel a ty ostatní. Ne, že nás je osvobodili, oni chtěli odvést si tohle a teďka na základě tohoto kompra vydírají celý svět a na tomhle těch věcech já jsem dělal. Pak si mě vzal ministr na Hrad, na 5. zprávu a tam jsem mu vychovával a cvičil ochránce ústavních činitelů, ochranu státních budov a těch řidičů, který převáží to. Takže já s těma, co vás okradli z první zprávy, z 5. zprávy, z 2. zprávy, ze 4. zprávy a ty ministři, který jsme tam chránili, tak já jsem s nima sloužil a já jsem je osobně znal, tak vám můžu říct, že to, co je teďka, tak to je ještě teprve začátek. To jsou takový hajzlové, že si nepřejte, aby byli ještě díl u moci. To byste viděli, co s váma udělali. Ale souhlasíte s tím, že ne úplně všichni. To je jako mě vyčítají, že jsem byl v komunistické straně a přitom jsem dělal. Ne, já to myslím jsem obecně, že prostě obecně ne. Neplatí, že všichni lidi jsou nějaký. Ne. To prostě přece není možné. Kdybych si to myslel, ne, kdybych, tak tady nebudu a nebudu no, těm lidem říkat, co od nich chci. Přece ale protože mě okrade jeden řemeslník, nemůžu, že všichni řemeslníci jsou hajzlové. To ale ukažte mi ty poctivý, kolik se jich najde. Ale počkejte, počkejte. Řekněte mi, jaký mám já majetek. Víte to? Řekněte mi to, jaký mám já majetek. Řekněte mi to. Ne, to se hádáte zbytečně. Já vám to řeknu. Ano. Žádnej. Tomu nevěřím. Nevěříš ani náhodou. Žádnej, počkejte, tak se podívejte do katastru, to máte na internetu. Nehádejte se, občané, tohle to není naše věc, protože my jsme to předali soudům, prokurátorům a policii a hodili jsme je všechny, to mě řekl Filip, vy jste nás hodili všechny do jednoho pytle. Já říkám, dobře, teďka z toho pytle, ať si vás vytahujou policajti a prokurátoři a řeknou, ty jsi udělal to a to. No snad nechcete, aby no a bude to rozkrytět, jestli je z toho možný být člověk živ. Ale já to nepopírám, já jenom říkám, že nemůžete přece ze všeobecně, obecně se nedá ze všeobecně. To přece bychom nikam, lidi, kterým se nikam to nelíbí. Nepřešli, jasný, no. Dobře, ale jak někdo může uvést, že v průměru máme každý ještě 20 tisíc, takovouhle blbost. No to ale to je to samé, jako soused sežral husu, já jsem neměl nic a průměrně je to půlka husu. Jak za komunistů, když říkal Holcman, já mám jedno kuře, průměr každý máme půlku. A že on žere suchý chleba nebo brambory, tak ještě má půlku, ale má půlku kuře, to je hotovo. Ale to takhle není možný měřit. Samozřejmě, že jsou úplně extrémně vysoké platy vysokých manažerů, až jsou to platy nestydatý. Když někdo dostane, řekněme, za hodinu sedění, popíjení kafíčka a kouření ve správní radě 350 tisíc, tak je to vůči ostatním, to jsou přece nestydatý peníze. To neříkejte, že to je slušný systém, který to dovoluje. To je chyba je v systému a to my chceme napravit. Protože my skutečně už pochybujeme o tom, jestli tady jsou slušní lidi v téhle republice. Já jsem kdysi na ní byl hrdý, teď se za ní stydím. Jaký pak patriotismus? Na co mám být hrdý? Když je furt nějaká aféra, všichni mě připadají, že jsou zloději jeden za druhým. A když už nemáme koho volit, když podle stan už není možný si vybrat. A můžete říkat, že to je individuálně právě, že v každé straně, že je zloděj.
Ty to není možný, ale to lidi nechtějí. To je problém. Jak já k tomu přijdu, abych z Kantorského platu teď posušil hubu? Já jsem makal celý život. Vzpomeňte si na ty věci, jak lidi byli nadšený. A jaká je záruka, že tady ti lidi budou lepší? Dobře, pokud se dostalo ty přímý demokracie, ale to nedokáže. Já už jsem přesvědčený, že já vám to řeknu na úplně obyčejné věci. My chceme dělat v Prosvěticích parkoviště. Ale kluci, nechte mi jeden ten tady na přímou demokracii jsme řekli, ať lidi řeknou, jestli ho chtějí nebo nechtějí. Víte, jak to dopadlo? 50-50. Takže není, čekáme si dohodu. Míša bude natáčet. Dělá tu, nemám kde parkovat. Tak parkuju na trávníku. Jo, není to úplně tak jednoduchý, jo. To všechny tyhle přímé věci jsou půl na půl. Dobře, ale tohle to vzniklo už tím, že jestliže se někde postavilo nějaký sídliště, tak se mělo počítat s tím, že tam budou auta. S tím ale fakt nikdo. Jako s tím fakt nikdo nepočítal, že bude tolik aut, jo. To jako to nepočítali, jo. Dobře, ale nahoře nad tím sídlištěm je ohromný plac, kde se mělo stavět, nestaví se, protože na to nejsou peníze. Tak ať bude odstavné parkoviště tam, co to lidi nechtějí tam. Oni chtějí parkovat před barákem. Ale tohle že jsou, řekněme, i lokální problémy, které každého svěří. Já jsem primátor, tady řeším lokální problémy. No, já vím, ale žádný se nestará například o to, aby se zabránilo krádežím kanálu a úplně z opraveného baráku někdo uloupne spodní díl okapový roury a odnesou to rozběru. Já vám něco řeknu. Víte, za kolik se ukradne kanálu za rok? No, asi tak za 100 tisíc. No. Víte, kolik dlužej řidiči radnici za dopravní přestupky? 32 milionů korun. No a ti poctiví občané, takový, že když, a já to z nich nedostanu. Že když někdo, když má šestkrát zákaz řízení motorového vozidla a nemá vůbec řidiča. To je furt nastoupává, protože že klidně jezdí. To není naše, to je z těch vesnic. Ano, není to když potřebuju na záchod a přepadne mi to tady někde, tak mám jít do kašny, kterou ale tu kašnu jste postavil, vy? Je to systém. Takže já mám tady republika do těch kašen, prostušný který tady jsou v Teplicích postavený vyhozený prachy za to. Tak za to mám chodit do kašny na záchod. No není tady, tady máte akorát na Benešáku jeden záchodky a nikde. V Šanově byly taky záchodky, tam nejsou, ty jsou zrušený. Tady v Prioru jsou například. No to je zavřený všechno. No to je dneska zrovna, že jo? Ne dneska, v republice, kde existuje a každý vidí bordel a se zlodějnou od těch nejvyšších i od těch, co privatizovali v uvozovkách, tak bodeď by nekradli i ty nejchudší, protože každý si myslí, pochopili všichni hnedky po převratě, který mu říkám jako sametová revoluce, že jo, že demokracie, že je anarchie a že si může dělat každý, co chce. To mě musí chytit. Když mě chytí, musí mě to dokázat, mám půstu stížností. Každý zloděj má víc práv, než má slušný člověk. Tenhle ten systém demokratický má být pro slušný lidi a ne pro darebáky, pro ksidly až nahoře. Od vlády až dolů. A veškerý vyšetřování, ať je to policie nebo přestupkový komisaře, skončí na tom, měří, že se vás jako zloděje zeptá někdo. A se zlodějům měří stejně? Udělal jsi to? Ne. A tak běž, jsi čistý. Takže to funguje, jo? A ne, že vele zloděj, on co ukradl, on jim měl na kamerách a podle těch kamer chytil a oni ještě trestají jeho. Ano. Jako my máme chránit zloděje? No. Ne, jestliže je dobře, ne, mám prodejnu, on mi něco úplně ukradne, úplně tak to klidně zveřejním a chytí ho, kdo ho zná, a ne, že oni ho za to trestají. Včetně ty imunity, která se týká všech trestných činů, nejenom politických a nejenom pro výkon mandátu, ale doživotní. A je to špína, je to hnus. A co vám na to mám říct? Já navrhuju, aby nebyla nějaká jako... Ani ve světě neexistuje takový švindl. Ale tak ono zase to tak není. Víte co, každý úředník Evropské unie má větší imunitu než poslanec u nás, ale jo, to se málo ví, o tom noviny sám napíšou. Sám uznáte, že jsou to v celku výjimky, pokud se týká státních, myslím, poslanců a poslaneckou, neexistuje. A dokonce i prezident by měl menší podle toho omezení imunitu, než mají sami poslancové a senátoři a jdou do hajzlu. A ještě to tam nikdo neodsouhlasil. A když říkáte, že to je tak samozřejmá věc a že od toho všichni stojí. U prezidenta, já myslím o poslanců a tak dále. Už to tam 20 let, už to tam 20 let nemělo co dělat. A ne, že 20 let to nemělo tam co dělat. Kolik už těch zlodějů tam bylo takhle. A dokonce některý odsouzený v parlamentu teďko sedějí.
Víte, co a za kriminální trestní činy. Já podnikám, když byla někde průsera, shoří barák, tak to zacáluju já. Když poslanec prošvihne někde miliardu, tak se řekne, že se pomýlit může každý. Ne, tak to nejde. Napsat ten zákon, jak by měl být odpověď, jak to nedokážete. Dokážu. Prostě nedokážete. To nejde. Napsaný. A jak to máme napsaný. A když jsem teda hlasoval proti, tak jako jsem z toho venku. Ne. Já jsem hlasoval teď proti tomu fondu evropskému. Vy s tím nic neuděláte sám. Jo, ale jestliže poslanci, celá vláda nebude mít žádnou imunitu a bude zodpovědná za to, co dělá, tak si nedovolí to, co dělají. Jestliže budou odměňovaní podle toho skutečně, co udělali, tak tam ty lumpové nepolezou. Ale ještě nejsou blbí, ať mají právní vzdělání a nebo ne. Například je musí zajímat, jak to, že u nás existují akcie na doručitele, když to už je jenom na Kajmanských ostrovech a u nás. Ale nikdo s tím nehne, protože by se muselo možná taky i udělat pořádný přiznání majetku a daně a ono by se zjistilo, že má někdo nakradeno, že jo? To nejde, když se privatizovalo zlodějinou, když se opravdu zhaslo na 20 let. No vidíte, moje babička viděla 10 000 na koženém, tam měla štěstí. Ona dostala 10 000 a koupila si televizi, ona byla ta první, co to měla. Jo, jak, to dá, jak to letadlo se rozjíždělo, tak ona si to koupila a koupila si televizi. Tak my jsme koupili štětníčky. To je těžký odpovědět, že jo? To jste mě neodpověděl. Jak to, že tohle je možný? A lidi na to koukají, hlavně ty, kteří buď to měli jenom zaměstnanecký platy a ještě blbí a to naprostá většina, to 70% lidí má podprůměr. Protože tam se počítají ty manažerské platy a vládní úředníky, řekněme, a poslance a senátory. No, se to je trochu platy, jinak. To... A taky primátory. Ono s tím počítáním toho průměru je to ošidný, protože no je, lidi protože... řeknou, no teď ani nedosahujeme na průměr, no když na něj dosáhnou, tak bude větší statistika. A zase na něj nedosáhne. Ta statistika v tomhle je, to tak není. Ten průměr z celku, ano, to je průměr, ale jestliže nemá nic, no, a druhý má jasný. 5 milionů měsíčně, ale jsou to důležité údaje. I podle té opravdu hodně to neovlivňuje. Ale jo, ovlivňuje. To není jenom tohle. To je o desetiny čárce. Možná těch lidí, kteří jsou sdružený na ministerstvech a tak, to jsou mraky lidí, kteří berou relativně velký peníze oproti těm ostatním, a tím to zvedají. A těch lidí je hodně dohromady. Teď je úplně rovnou vidět, kdo si ty úředníky tam platí. Jsem Judr Josef Hero, přijeli jsme za vámi z Prahy a jsem zakladatel čtvrtého odboje. Čtvrtý odboj je vlastně myšlenkové pokračování všech věcí, co nám říkal Karel Kryl, a ten čtvrtý odboj chtěl založit, prostě to nestihl a zemřel. Takže my tu jeho myšlenkovou platformu nahrazujeme, aby ta pravda a láska, ale to není všechno, zatím ještě má být život, míru a bez toho, aby se stříleli nebo zabíjeli obyvatele a ještě k tomu civilní. Takže tohleto pokračování chceme docílit a když jsme viděli, jak vy občané tady reagujete na to, když vám jsou ubírána, mažena nebo znemožňována ústavní práva, což je nejvyšší zákon v této republice a podle toho se všechny další normy mají řídit. A jestliže se tyto normy neřídí tím touto ústavou, tak jsou protiústavní a tím pádem protilidové. Protože ústava České republiky říká, že všechna moc a vláda v této zemi patří lidu. A teď mi řekněte, jestli ten lid jsou politické strany, anebo vy, co tady stojíte. Já si myslím, že jste to vy, co tady stojíte. Myslím si, že to uznal i pan senátor Kubera, kterým jsem mluvil před chviličkou. A proto jsme sem přijeli, když jsme se dozvěděli, asi od centrály to bylo, protože my jsme s nimi ve styku a oni nám oznamují všechny jejich akce, že tady v Teplicích bude demonstrace, kterou si organizuje regionální ČMKOS. Takže my jsme řekli, nebuďme takový sobci, když to tadyhle hlásáme na Václaváku na těch demonstracích od 15.3. až do 21.4. A už jsme se na tom teda usnesli 28.1. při Holešovské výzvě a konalo se to v Hloubětině v Praze. A tam jsme se dohodli na určitých věcech, které jsme mysleli, že budou všechny ty iniciativy dodržovat. Bohužel nedodržovali.
hlavní podstata tam byla toho, že nechceme žít pod vládou a mocí politických stran. Protože to, co tady zažíváte, to, co tady je, je vlastně jejich prací. Sami si posuďte, co nám tady z té republiky udělali. A můžeme vám říct, že hlavně, jak proti ní můžete vystoupit a jak se jich zbavit, tak to je to, že jako občané si budete chránit svoje ústavní práva. Protože to i právo na stávku je ústavní právo a to vám je taky porušováno. Ale to je jenom jedna věc. My jsme teda na ně připravili podle toho, co nám občané ještě doplnili, trestní oznámení, který zakládá zločiny proti lidskosti, důstojnosti a svobodám občanů České republiky. A toto oznámení jsme na těchto demonstracích od toho 5.3. až do 21.4. doplňovali a upřesňovali podle požadavků vás, občanek, co vy jste nám na těch demonstracích říkali, co nám tam schází, nebo co tam ještě nemáme, co vás pálí. Tak jsme to doplnili a když jsme to měli kompletní a nechali jsme si to odsouhlasit 21.4. na Václavském náměstí na té demonstraci, kde byly i odbory. A přečetli jsme jim tam to oznámení, které už bylo načisto, a zeptali jsme se občanů. No, a teď se k tomu vyjádřete vy. Chcete, aby jsme to oznámení podali, anebo si s ním udělali to, co jako by si přáli ty kapitalisti. A oni nám řekli, ne, vy s tím udělejte to, co si přejeme my, to znamená, že nám dali mandát, aby jsme o těch zločinech, které dosahují skutkové podstaty vlastizrady, velezrady a kolaborace s cizí mocí, podali nejvyššímu státnímu zástupci v Brně. Tak jsme to udělali a to oznámení tam leží od 26.4. Nemůžu říct leží, protože tady máte, občané, odpověď nejvyššího státního zástupce, který sedí v Brně na adrese Jezuitská 4 a jmenuje se Judr Pavel Zeman. Už se nám k tomu vyjádřil. Už nám vzali na vědomí, že jsou obžalováni prezident z vlastizrady, protože rozdělil naši republiku a velkou privatizací vás, občané, okradl o všechno bohatství, které patří vám. To nepatří Bakalu, Koláčku, Komárku, Babišu, Musum, Česu, Pentám, PPFkám a já nevím co. Všichni k tomu přišli jako k slepým houslím, protože jim to Václav Klaus dovolil. A tím spáchal velezradu, za kterou ho žalujeme a chceme, aby byl souzen před Mezinárodním tribunálem v Hágu. A proto jsme toto trestní oznámení podali i na sekretariát Evropské unie, prezidentu kabinetu José Manuelu Barrosovi, aby nám v této počínání pomohl, protože tyto demokratické zásady se mají dodržovat ve všech státech Evropské unie. Protože Ústava České republiky je nejvyšší zákon, to ani Evropská unie nám ho nesmí porušovat. Takže a nejenom, že jsme to podali na ten sekretariát Evropské unie, my jsme to totiž ještě nechali tam u veřejného ochránce práv, ombudsmana, ten sedí taky v Brně. A druhý den jsme přijeli do Prahy a tam mělo být hlasování o důvěře vládě. Tak jsme ještě než to začalo, to podali na podatelnu s tím, aby paní Němcová s tím seznámila všechny poslance, že na ně bylo podáno trestní oznámení z naší strany, než začnou hlasovat. Protože to trestní oznámení, jestli chcete, já vám tady výsek z toho můžu přečíst. To by bylo asi nejlepší, abyste věděli, o čem hovořím. A nevím, jestli to splnila, protože dále jsme to podali českému státnímu zástupci, krajskému státnímu zástupci, prostě to jsou ty instituce, který ne, že vy budete někoho násilně tady defenestrovat nebo to,
my jsme je obžalovali a jediný násilí, kdo na nich bude páchat, bude policie, státní zástupci a soudy, protože my to podání už jsme dali a platíme si je dobře na to, aby nám ty ústavní práva oni vybojovali. Oni, aby odsoudili toho, kdo je porušuje. A bylo nám vyčítáno, že jsme naházeli všechny do jednoho pytle ty politické strany. Bohužel, tak jsme museli udělat, protože kdo a jak z toho pytle vyleze ven, tak to už záleží na soudech, na prokurátorech a na policii. My se s nima už nebudeme dohadovat. Takže my svoji občanskou povinnost jsme si splnili a teď jsou na řadě ty, co jsem vám jmenoval. Policie, prokurátoři, soudy. A když nebudou konat, anebo konat neprospěch lidu, tak jsou ty samí zločinci, jako ty, co vám tady označíme. A jsou to všechny vlády a všechny politické strany, které jsou u moci od ledna 1990. Není to jen ta poslední. Tam jsou všechny ty politické strany, co se tady jen tak myhly, a nebo vlády, který se tam udrželi třeba jenom pár dní, nebo všichni jsou tady. A ať si je odsoudí ta policie, ty prokurátoři podle jejich viny. My tady nejsme občané od toho, aby jsme si tohle dělali. My si je platíme, aby to udělali za nás. Protože vy máte na starosti úplně něco jiného. Vy tady totiž musíte pracovat, makat jako barevný, a abyste tohle, co nám vládne, abyste uživili. Tak abyste věděli, proč jste tady vy, vám se totiž říká základ na společnost. A těch pár nahoře, co vás okrádají, i s těma mafiema, který jej tam řídějí ty politické strany, tak tomu se říká nadstavba společnosti. A ta je tak úzká, když vás počítám všechny politické strany dohromady, tak to má asi tak 80 tisíc lidí a za nima stojí nějakých 10 tisíc těch, co vás okradli o ten majetek. A teď vám ho laskavě jako půjčují na nějaký úvěry, takže vaše peníze, co vám ukradli, vám půjčují na to, abyste si mohli vzít úvěry a pak ještě z vás dostanou úroky na ty úvěry. To znamená, že vás ukradli dvakrát. Nejdřív o ty peníze, co vám patří, pak vám je půjčejí. A to teďka dělá právě Kalousek s tím, že prodává dluhopisy. Oni si tam totiž ty peníze, co vám ukradli, vyperou. A my jim k tomu ještě přidáme úrok. Takže o to, co vás okradli, o ty naše peníze, oni nám je pak půjčej, dají nám jako dluhopisy, my k tomu ještě přidáme úroky. No, není to, no to je Kocourkov, no řekněte, že. Tak proto, jelikož se k tomu oni nemají, a jelikož jsou vystudovaný jako já práva, tak každý, kdo tam sedí, tak musí vědět, že ta vlastizrada je tady páchána od té doby, co se rozdělila republika. A proč oni proti tomu nevystoupili? Proč musí čekat, až ten národ přijde pomalu na buben a ozve se? A ještě se ozýváte tak nešťastně. 10 lidí tamhle, 20 lidí tamhle, ti chtějí tohle, ti chtějí tamto, ale zapomínáte, že hlavní, co máte společný, všechny tyhle ty skupiny, že to jsou občanský práva, že nejdřív jste občané České republiky, tak pojďte se postarat o ty svý občanský práva. A ať tady místo zastupitelský parlamentní demokracie nastoupí přímá demokracie, kde si budete volit ty své zástupce. Nemůžeme tam všichni 10 milionů být nahoře, všichni vládnou. Ze spoda, z těch měst, z těch obcí, tak, teď už jsem se tady vykecal dost, tak já vám přečtu, co je v tom oznámení. A jestli, prosím vás, s tím budete souhlasit, tak jsme vám sem na tuto demonstraci nechali natisknout 100 těch podpisových listů, který se připojují k tomu trestnímu oznámení, který vám já teďka přečtu. Pak to teda, abyste měli více času, protože to nemusíte, když vám někdo něco přečte, za to je to přečtěný pochopit, když s tím budete souhlasit, stačí, abyste se na ten podpisový arch podepsali, ale i s narozením, že to je trestní oznámení a nesmí tam být podepsaný osoby mladší 15 let. Nechám vám jich tady 100, předáme tady u vašeho petičního stolku. To znamená,
když si je rozdáte, anebo vemete na svá pracoviště a přečtete si na internetových stránkách, o co se jedná, tak ty podpisy potom poslete rovnou nejvyššímu státnímu zástupci do Brna. A když tam bude těch podpisů 3 miliony, tak jste překonali i ty chvástaly, který dneska v televizi zase řekli, že ODS, Topka a já nevím, kdo ještě nějaký VV, že mají 2 miliony 900 tisíc podpisů a že jsou zvoleni demokraticky a že prakticky tady vlastně vládnou podle vůle lidu. Vy jste si přáli tohleto? Ne, už se nebudu dál rozšiřovat. Takže toto oznámení už tam je, už běží. Už je i ve světě, my to dáváme každý večer, co natáčíme, od A až do Z na YouTube, takže v celém světě vidí, co se tady u nás v republice děje. Ale představte si, v české televizi a v českém rozhlase o nás nebyla ještě zmínka, co by se za nehet vešlo, protože oni jsou tam taky obžalovaní, protože oni z ústavy mají tu povinnost, tuto republiku, ten náš národ, informovat o podstatných věcech a necenzurovat. Takže mezi těmi zločiny jsou i oni. Takže, abych tady už dlouho nemluvil, takže to je trestní oznámení, ke kterému jsme dostali mandát od 15.3. až do 21.4. od občanů této republiky na Václavském náměstí, protože my se pohybujeme hlavně tam. Takže v souladu s Ústavou České republiky a listinou základních práv a svobod občanů tímto podáváme trestní oznámení na prezidenta České republiky Václava Klause, vlády České republiky, politické strany, Českou národní banku a to všechny od ledna 1990 do současné doby. Pro naplnění, vidím, že se vám to líbí, takže čekám vaše podpisy. A to jsme na začátku, to ještě nevíte, jaký budou konce. Pro naplnění skutkové podstaty zločinů proti lidskosti, důstojnosti, svobodě a mediální neinformovanosti občanů České republiky. Tyto zločiny byly spáchány i v organizovaných skupinách, jako jsou politické strany, vlády, sněmovna, senát, BISKA, Česká národní banka, média, nejvyšší bezpečnostní úřad a tak dále, tak dále. Čímž se tato trestná činnost stala organizovaným zločinem proti občanům České republiky. Takže už jsme zase organizovaný trestný zločin. Jelikož tato trestná činnost byla páchána proti naší vlasti a všem občanům, a to ještě za kolaborace s cizí mocí, která vedla k narušení územní celistvosti naší vlasti a obohacení se výše uvedených osob a skupin a dalších oznámených trestných činů, které průběžně budou zasílány na nejvyššího státního zástupce. Tak tato trestná činnost naplňuje skutkovou podstatu vlastizrady, velezrady a kolaborace. Tady už mi říkají, že bych skončil, tak jenom ten konec. V souladu s oznamovací povinností a právem z Ústavy České republiky a listiny základních práv a svobod občanů se občané České republiky ve dnech 28.1. až 21.3. rozhodli podat toto trestní oznámení a tím dali mandát čtvrtému, který tady já prezentuji, SKD, Skutečné demokracii, NVO, ORG a ERS a spoluprací svých právníků, aby navrhli a žádali nejvyššího státního zástupce Judr Pavla Zemana o neprodlené kroky zajištění osob a skupin, které porušily a mařily ústavní práva občanů České republiky a neprodleně je vzali do vyšetřovací vazby z důvodu znemožnění pokračování v této trestné činnosti, manipulaci s důkazy a jejich ničení, domlouvání a omlouvání a ovlivňování trestního řízení a také znemožnění útěku. Dále zajištění všech ostatního majetku, který byl zprivatizován, a to touto trestní
trestnou činností neoprávněně a podvodně získá. Také žádáme o neprodlené informování a o krocích nejvyššího státního zástupce a policie v těchto věcech bez zbytečných průtahů, aby jsme byli vyrozuměni. No a dál už teda nechám, předávám slovo dalším. Takže toto je trestní oznámení, který najdete na internetu. Nejlepší to bude, když si tam najdete na www.n2o.org a tam najdete všechno i s nahrávkami, které se posílají na YouTube a tohle, co tady nahráváme, večer už bude vědět celý svět. I to, co jsme si říkali s panem Kubeho. Protože my se stykem se státní mocí všechno nahráváme, protože nám je po 14 dnech vkládáno do úst, co jsme neřekli a všechno, co jsme řekli a řekli jsme, jak by to mělo vypadat, tak oni si přivlastňují jako své vlastní zásluhy. No už se rozčílili dost, tak já radši přestanu. Tady jsou ty podpisové archy, takže a kdyby vám nestačili, tak stačí si je rozmnožit a posílejte to tomu Zemanovi do toho Brna, ať vidí, že nás je víc než těch, co nám teďka vládnou. Takhle bylo prsa. Děkuji za pozornost. Tak to by byl asi první odpoj. To není jen Zdeněk Bonec, jak tady na něj utočíte. Nějakej taxíka. Mimo jiné, ministr vnitra, současný Kubice, není nic jiného než taxikář, abyste náhodou věděli. Nějaká ministrině kultury je nějaká družinářka a takovýhle další. Tak takovouhle máme vlády. Jo, a Schwarzenberg je hajnej. Jak už říkají v zahraničí. Já bych se všem omluvit, vzhledem k tomu, že moderuji poprvé v životě a demonstruji poprvé v životě. To je dobře, ne? To nejde. Všechno je jednou poprvé. Jasně. Já jsem na internetu našla zvláštní moto Jana Amose Komenského, které bych vám chtěla přečíst. Všichni stojíme na jednom velkém jevišti, velkého světa. A cokoliv se tu koná, se týká nás všech. Tak, jak by měla být tato demonstrace a demonstrace v Praze. A nesouhlas této vlády, to se týká nás všech. Ale zároveň jsem si našla i jeden zvláštní podvod na lidi této vlády. Dejte mi kontrolu nad měnou a je mi jedno, kdo tu vydává zákony. M.A. Rothschild. Je to ošklivé a je to přesně postup této vlády. Vzhledem k tomu, že se mi hůře mluví, tak vás prosím o chvilku, poskytneme vám krásnou písničku Jelmíra Nohavice. Pane prezidente, poslechněte si s námi. Se poradíte, vy to vyřešíte, vy mě zachráníte, pane prezidente. Já chci jen kousek štěstí, pro co jiného jsem se zvolil. Totiž to trestní oznámení, co je na tom, tak tam je... Tady je to trestní oznámení teda? Ano, no to asi žen úplnej ten arv. No, ale vy to pošlete a tam kam? Právě na tom oznámení je napsáno, že jste to posílali nejvyššímu státnímu zástupci v Brně, Jezuitská 4. Nemohl byste mi to teda, ona paní neví, abych... Ona neví, kam to mám poslat, nebo ne, kam to mám dát. Mě to podešlet a oni vám to pošlou, doufám, že... No já to teďko neseženu, ty podpisy hned teď, ale no, tak no, zítra ne... Takže si na internetu stáhněte celý to oznámení. Tohle, co já jsem vám tady čest, tak tam je. A podatelé jsou tam tři. Je to čtvrtý odboj, Judr Josef Hero. Pak je tam SKD, Skutečná demokracie, tam Ponev. A pak je tam ještě NVOO, Jan Koral. A my jsme se těm lidem... To si nebudu pamatovat. No to nevím, to si přečtěte na tom, ale musíte si to natáhnout. Vy byste prostě chtěli, aby jsme vám to dali všechno do ruky. Je to tam vyvěšené. Podívejte se na to. Vy byste chtěli začít bojovat o ty svý práva, kdyby vám to dal všechno do ruky. My vám řekneme, kde to je. Přečtěte si to, když s tím budete souhlasit, podepište to. No samozřejmě to. Když ne, tak s tím všema tak. Deseti. Ale nejdřív se musíte naučit se informovat. Ano, sami. Ale nejdřív se musíte taky podívat na to, co podepisujete. Takhle byste mi tady dal bianko nějaký to.
když to oznámení, to máme jen tak, co... To nemáte někde natištěný extra? Je jen, tam jak vám říkám. Je to, hledajte, počkejte, já tady mám to. Vy jste mi dali do kapsy ty. Hledajte, tadyhle. A tam si na jo, těch na tohle teda, jo. A najděte a je tam, a tam stačí, když si kliknete, trestní takže... oznámení o zločinech a ono to na vás to vyběhne jo. A tam si to stáhnete, přečtete to těm lidem, podumáte. Není na čem dumat, tady není na čem dumat, pane, jste to řekl všechno, ale my to... všechno, všem, co znám z mého okolí, jste promluvil z duše. No, takže no, teďka ještě po to, aby to tady bylo, aby tady byla místo kapitalistická společnost občanská, tak, tak na vás už záleží, aby těch podpisů tady bylo v Brně 3 miliony, aby nemohl Kalousek vykřikovat, slyšel, že tam má 2 miliony 900 tisíc, což není... Kubera, když tady Kubera. Já jsem teďko přišel. No, on to slyší ode mě prvně a to je zajímavé, když jsem jim to tam já předával. A že já jsem se odtaj si ví o tom, že ne, my jsme to předávali ze zločinu, že to on je mezi nimi. Já ho pamatuju, když ve Sklo Unii dělal v MTZ no. zásobování. No jasný. No tak vidíte to. No, jo, takže no. ale to já se tady můžu ukecat ze všech těch tribů. Je tady málo lidí, ale no. Ale ne, to o to nejde. Nejde o množství lidí tady. Nejde o množství podpisů a státního zástupce. A nemusíte chodit na ulici. No, na pracovištích a v domě si to podepisujte jo. a posílejte mu tam, stojí to, já nevím, kolik bude stát to. Jo. Je to Jezuitská 4 Brno, 660, 55, směrovací číslo a že to je... Takže že, tohle to je ono, no, to souhlasím. Ne, ne, tady si teprve najdete... To musím najít na internetu. No, NVOO, tam na vás vypadne ta... A tam je napsáno, kde to je podáno, adresa. A tam vy pošlete ty podepsané listy. Aha. Ale ještě to přijde v jedné akci. A nedá se to hodit někam k vám do schránky, nebo, no, nebo my jste z Prahy. Vy jste z Prahy. No, když vám to, protože hnutí za přímou demokracii, pan profesor Vala pro vás připravil už návrh nové občanské ústavy a my spolu úzce spolupracujeme. Včera jsme měli přednášku na Klárově, byl tam pan profesor Valach a bylo to, co po kapitalismu. Tam se lidem vysvětloval, co se bude dělat potom. A že už je to připravený. Dokonce je připravená i celá společenská, ekonomická reforma a nový volební průběžný systém. Řekněte mi, proč to začalo po 20 letech, když se krade od 80. No, protože se nedovedete nikdo ozvat. Ne, já bych přískal je. No jo, no jo, ale ještě musíte. Co, za komunistu jsem ukradl pytel cementu a měl jsem bobky, dneska ukradne miliony a je to v pohodě, jo. To přeci nevím. Klaus debil. Systém, aby ta zlodějina byla možná, byla legalizovaná. Klaus ukradne péro před celým světem a je to v pořádku, jo. Demokracie. No, proto ono je to demokracie takovýho druhu. Počkejte, ale to záleží v ústavě a novou ústavu vám tadyhle hnutí za přímou demokracii vypracovalo, kde budou ty naši zástupci bez imunity, odvolatelní, odpovědní za to, co tam dělají svým majetkem a majetkem svých rodin a budou mít plat tak dvojnásobek toho, co pracující člověk. No. A za to je skupina lidí vysokoškolsky vzdělaný, který založili občanský sněm, který připravil reformu společnosti a řekli, že za tohle to oni jsou schopní tuto zemi vést. No, to je ještě jeden takový dotaz, proč no, to nemá... Měla být spíš čestná funkce. Nemá v programu někdo ten zrušit ten senát? K čemu je ten senát? No, ten je... Poč tom nemluví no, ten... No, ale ten je tam, tam je to napsaný. Je to tam taky? Protože senát se zruší...